kanál, který máte nahoře v kartě. Za chvíličku tam už bude 100 000, blížíme se k tomu fakt hrozně moc rychle a já bych byl moc rád, kdybychom to dali do konce roku. Budu moc rád, když se kouknete a jdeme na videjko. Čau, jsem asi další videjka a dneska tady další videjko z Robloxu a dneska tady máme další videjko ze Snow Shoveling Simulator. A no, jak si můžete všimnout momentálně, teďko jsem tady nastoupil do svého snowmobilu, nebo do svého tady do tohohle pluhu v podstatě a my budeme na začátek muset vydělat 15 000 dolarů. Z toho důvodu, že momentálně my potřebujeme 15 000 dolarů na to, aby jsme mohli si koupit nějaký ty základní tooly tam v tom Ice Worldu, tam v té nové zóně, v tom novém biomu. V podstatě na tuhle tu věc já jsem se docela dost těšil, protože jak jste viděli minule, momentálně jsem se tam dostal, díky bohu za to, konečně, po nějakém tom roce, ale hrozně se těším ty krásy, co tam budeme moct dělat, takže dneska si na začátek vyděláme 15 000 dolarů, což podle mě bude docela dost jednoduchý, z toho důvodu, že předtím, když jako jsem měl ten pluh, tak jako by jsem byl schopný si vydělávat daleko víc, jo, takže na 100% za tohoto jedno sebrání si myslím, že bychom měli být schopný sebrat těch 15 000 dolarů, takže bude to tady v pohodě. Čuž, já to už mám polovinu nabranou teďko na začátku videa jsem s tím začal, což je pecka. No a asi tak, jako tohle to je v podstatě i další minihra, kterou v podstatě budeme teďko hrát, tomu hrajeme v tomhletom vánočním týdnu, což je prostě pecka. Já jako mi osobně se hrozně líbí na ten vánoční týden, že jsem takovýhle udělal, že prostě hraju teďko jenom vánoční minihry a podobně. A je to pro mě prostě pecka. A i ty krásy, čuž, já to už mám 7 dáců, už to za chvíličku budu mít hotový. Ale samozřejmě, pokud se vám bude jako líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba řekněme 300 lajků. Budu hrozně moc rád, určitě na 100% natočím další Snow Shoveling Simulator, protože, hej, prostě, já nevím, mě ten Snow Shoveling Simulator vždycky bavil, furt mě bude bavit a věřím v to, že mě bude bavit ještě v budoucnu, že se k tomu budu rád vracet, nebo k různým jiným simulátorům, ale prostě, hej, tohle je srdcovka. Takže asi tak, hej, čušť na to, už mám úplně totálně skoro plnej backpack, jakoby, nebo plnou, jak to říct, nápravu, možná je to tak říct, bo já nevím, ale už to mám plný, ty kráso, pecka, hej, sněhuláky jako kde. Oni ho zmenšili, oni toho sněhuláka zmenšili, oni to tady udělali úplně totálně nový. To jsem nevěděl, ty kráso, ok, no, tak to je docela zajímavý, bych se přiznal, ok. Dobrý, jdeme si teda pro náš snowmobile, který, já jsem ho teda tady zaparkoval, a on evidentně ale zmizel, jak jsem si spavnul tady tohleto. Koukám, že Blizzard is coming, ice, jo, že evidentně ten led bude trošičku jako více spavnovat, což je pro nás pecka, protože my momentálně jdeme do toho světa, kde se spavnuje led, což se hrozně těším. Jdeme si tady pro ten snowmobile rychle, to běhně pro něj, čup, vyskoč na něj a jdeme tam, hele, čup, prolez tím, pecka. A jsme tady, pecka, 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 dobrý, hele, vezeme dovnitř, koupíme si teda první tool, který tady vůbec si můžeme sebrat, což je kitchen knife, takovejhle nožíček, máme ho, za servičkou, takový nožík, ok, tak to bude pecka, lidi, to bude pecka, a tady tím nožem se teda dá lámat led z toho, jo, nebo, jo, you can only collect ice with ice backpack, aha, tak pozor, my potřebujeme dokonce ještě ice backpack, to s tím jsem jako já ani nepočítal, ukáž, tak co tady máme, za 10 dáců, já mám 8 000, děláte si ze mě legraci, hej, tohle to není možný, no tak abych to nezdržoval, lidi, kašleme na to, koupíme si cash nějaký, koupíme si, kolik my potřebujeme teda, my máme 8 a půl skoro, tak potřebujeme 1500, tak si koupíme za 150 robuxů 2000, kašlem na to teďko momentálně, jo, jako jo, vím, že si teďko kupuju prostě věci za robuxy, ale prostě momentálně to jebu, protože jenom kvůli videjku, protože by to byla další zdržovačka. A to fakt já momentálně teďko nechci dělat, takže asi tak, čuč, hele, open, vezmeme si to, koupíme si to, pecka, equip, prosím, máme ho? Máme equip nutej? Máme ten nožík equip nutej, pecka, tak jo, máme teda nový backpack, což je pecka. A jdeme teda, můžeme říct, proč ta moje postavička furt jakoby tím nožem háže. To je docela dost divný. Nevadí, no. OK, a koukám, že ten backpack teda ubere 100 ledů, což jako, já pořád tady nemusím nic chodit, to je úplně zajímavý, že jak se ta moje postavička prostě bugla, tak já tady můžu prostě jen takhle ležet a prostě čekat. To je top, hej, to je top lidi. A to se by mě zajímalo i, za kolik v podstatě ten led budeme prodávat, jestli třeba i ten led se bude nějak prodávat třeba, víte co, jestli třeba,
Já to koukám, jakoby tady mi to ukazuje, že tady jakože máme jakoby nějaký led sebraný a zároveň jakoby ho sbíráme do backpacku. Uvidíme, jak to dopadne, ty krásy, jsem celkem zvědavý, ale on ten led furt ubejvá. Ne na prd, za chvíličku si budu muset schánět asi nový led. No, co se dá udělat, no. Já vidím, toho ledu je tady fakt jako hodně, takže věřím, že jako nějaký zase najdem, no. A fakt mě baví to, že já prostě nemusím nic klikat, já tady můžu dělat si, co chci, hej. A prostě on ta postavička úplně v pohodě, tady prostě furt mlátí do toho ledu. Ale tak já vylezu ještě tady nahoru, protože tady koukám, že, no, koukal jsem se, že tady máme tady další led, tak já rovnou k němu asi vlezu. A rovnou nechám moji postavičku, aby do toho mlátila. A dobrý, už do toho zase mlátí pecka. No a jo, prostě potřebujeme sebrat celý let, takže hej, prostě budu doufat v to, že no, už ještě 40, ani ne 40, už jenom nějakých 30 pointů a máme to hotový. Lidi, kolik na to dostaneme? Mě by to zajímalo. Já nevím, já nedokážu ohodnotit, kolik za to můžeme dostat, a nebo jestli si za to vůbec něco dostaneme, já nevím. Fakt jsem docela dost zvědavý, jestli jako za to opravdu dostaneme nějaký pořádný prachy nebo ne. Já budu v to doufat. Bylo by to fakt super, kdybychom dostali nějaký pořádný prachy za to. Hele, už to skoro máme, takže kamže to má mít prodat? Myslím, že tady k tomu cápkovi dole, pokud se nemýlím? Nebo já teďko sám nevím. Musím se jít asi kouknout, hele, máme plno. Tak jo, hele, jdeme se s vámi kouknout, jo. Jestli tady k tomu cápkovi, nebo já ani nevím, hej, to je kejvka vlastně. How is going? I'm good, okay. Me too, I guess. One of is going to the cave. You haven't heard the ice is... Jo, jasně. Jo, potřebuji minimálně 20 000 ice vymajnovat, abych mohl jít dovnitř, jasně, pohoda. Tak jo, kam to teda ale má mít jenom tady prodat? Jestli k tomu sněhulákovi, nebo... Jako... Mě by to celkem zajímalo, hej. Já bych byl hrozně rád, kdyby to bylo u toho sněhuláka. Jestli to není u toho sněhuláka, je to někde nahoře, já to tady budu teďko hledat, tak to bude vážně špatný, jo. Takže omluvám se těm, co momentálně teďko dávají tady facepalm za to, že momentálně já nevím, kam se to má dávat, protože já jsem to nikdy životě nedělal. Schválně, hele. Schválně. Sněhuláku! No to vážně nejde, lidi. Aha! Aha, no, tak se fakt ještě jednou omluvám těm, co opravdu teďko dávají ty facepalmy, protože jak já to mám sakra vědět, já nevím, kam mám sakra vědět momentálně. Takže jdeme tím pádem asi hledat něco nahoru, jako já momentálně vůbec nevím, jdu se kouknout nahoru, jestli třeba tady není nějaký cápek, který to odkupuje, ale tady máme mountain guide, nějakýho cápka, hej, to mě zajímalo, co sakra bude tady ten cápek dělat, talk. Welcome to Ice Mountain, jasný. I'm on the way right up, you better be careful, the ridges are very steep, you will need to snowbike, jasně. What is there to do up there, mountain visage, a lot of trackers, jasný, anything else, Larry, oh, je tam Larry, jasně, no, to je ten boss, myslím, že, pokud se nemýlím, ale, ok, no, to asi dneska budeme tak asi ignorovat, protože já mám dále teda toho, já, jakoby, s bossem dneska nechci mít nic společného. Já chci dneska jenom prostě odevzdat ten led a zjistit sakra, kde můžeme zebrat nějaký jiný, nebo kolik za to dostaneme, boha. Okej, okay. Hej, to je nějaká vesnička, nějaký, možná tady? Tady je Larry, ne, to není Larry, to není boss. Hej! Hi, what can I do? Počkej. Je možný, že on teda sbírá led? Jo. Počkat, že... Já mu mám teda dávat nějaký ice cube, ale jako... Počkat, tak já nevím. Tady tomu cápkovi prý máme dávat asi ice cube nějaký. Jenže sakra, můžete mi vysvětlit, kde já mám teda prodat ten normální ice? Mě by to fakt jako zajímalo, já vůbec nevím, kde mám normálně prodat normálně ten led. Tady máme teda nějakýho cápka dalšího, nějaký mountain hiker. Mě celkem zajímalo, co tady sakra dělá. U něj můžu prodávat led! Oh, pecka. Dobrý lidi, konečně tady máme nějaký cápka, u kterého můžu prodávat led. A co mi za to dál, hej? Jenom led? Led mi přibyl, ale prachy koukám, že mi nepřibyly žádný, což je pěkně na prdej. Já jsem čekal, že by mi aspoň teda přibyly nějaký prachy. A ono jako prdlajs, tak jako...
To je pěkně na prd, jako nebudu prostej, fakt je to pěkně na prd. Tak jo, nazbíral jsem si teda další let díky tomu teda, že jsem zase využil toho bugu, že v podstatě jakoby on furt automaticky takhle tady prostě najfuje, takže pecka, za to jsem jako docela dost rád, ale OK, no jako docela dost mě štve to, že jako, no, aspoň teda jako já jsem asi demen, že jsem teda jako jel takovouhle dálku, jo, ale jako, no, že ten cápek je nahoře úplně za prvé a za druhý to, že za to dostáváme tak málo, nebo já nevím, schválně teďko se koukneme, kolik v podstatě dostaneme, jestli dostaneme vůbec nějaký coiny, protože je možný, že jsme teda získali třeba 100 coinů a já se z toho nevšimnu, jelikož já mám teda jako 100 v backpacku, tak uvidíme teda, kolik dostaneme, schválně, uvidíme, mám 696 money a 325 ice, jo. OK, no, získali jsme 200 money a ice jsme nezískali žádnej. Takže v podstatě ten ice my dostaneme jenom tím, že budeme ho, jak to říct, jenom minovat. A v podstatě za ten ice získáme dvakrát tolik prachu. Což zase jako není vůbec špatný, abych se jako přiznal. Tady můžeme třeba minovat ten led, ten nevypadá vůbec špatně, takovýhle růžovej. Když ona teda to minuje taky, takže já půjdu asi někam vedle, protože za chviličku to bude asi tím pádem trošičku zničený. Nevadí, jdeme to teďko minovat tady vedle. Dobrý, ale jako nevím, musím říct, že to je celkem fajn, akorát budu si muset teďko jako chvilku počkat na to, až teda jako já budu dostávat, nebo až já si teda budu moct koupit nějakou další věcičku, nějakou vylepšenou věc, protože no, takhle se jako nikam moc jako nedostanu asi. Jedině prostě takhle musím jako minovat kvůli tomu ledu, jako abych si ho nabral, že jo, protože jinak mi to potom nepustí jako do další věcičky. Ale já mám takový den, že mi potřebujeme snad nějakých 150, jenom ne, pokud se nemýlím. No, takže asi jako jo, určitě to podle mě půjde, jejda. Jo, on se teďkom tady regeneruje ten led, takže to je fajn. Aspoň jako by mi to nebude tolik ubejvat. Pecka. A dobrý, ale já na to asi teďko kašlu. A vezmeme si do toho... To není náš snowmobile? Jo, nebo jako... Já jsem si myslel, že bych mohl vzít, že jo, tý holce ten snowmobile, ale nevadí. Jdeme teda prodat tady ten led. A půjdeme se kouknout ještě, za kolik to můžeme prodat, jakoby, za kolik můžeme prodat, nebo koupit, takhle, za kolik můžeme koupit právě další věc. Mě by to celkem zajímalo, takže se jdeme rovnou kouknout, tady slajdeme to tady odsud. Wow, to bylo celkem docela dost krušný, hej, já nevadí. A vlezeme tady do tý chajny, uvidíme, kolik tam teda bude. Čus. Jdeme tam, kolik za to musíme dát? Open store. 750 ledů za prvé potřebujeme, takže to dneska určitě na 100% nedáme a 27 500 dolarů. Dobře. Dobře. No tak tady tu sekerku, jako ta by se mi hodila, jo, ale no, to dneska nedáme lidi. Já si myslím, že tu sekerku já dám do příštího dílu a budeme příště potom jakoby zase minovat, aby jsme měli víc a víc a víc, což já to tady toho docela je potom dost. Takže vám se určitě na co těšit. Takže já si myslím, že pro dnešní videjko to asi bude stačit. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a zatím se asi mějte. Těším se vám. Čus.